Milí diváci, dovolte, abych přivítala v podstatě v novém, ale ono to není zas tak nové. Oe, ahoj, buď ahoj. u nás vítána. Vlastně to je tvé nové jméno. Nové už rok, minimálně dva roky Funguje. No, vše to roka půl asi. Ano. No, je to tak. Je. Jedna etapa skončila, druhá začala. Ano. Já jsem v, v té nové teďka. Jak se máš? Já se mám lehčej, o mnoho lehčej, než když jsme tady seděli spolu naposledy. A to je rok nespátek už. Je to je to už dlouhá doba a za ten rok se stalo velmi, velmi mnoho. Ano. Takže já uh, se cítím o hodně lehčeji. Neznamená to, že neprocházím tím, co každý. Procházím stejně, ale, ale už jinak. A, a to je krásný. Proto tady tak dneska sedím, že můžu. <laughs> byl to náročný rok, rok 2022, viď? Hodně. Revoluční. Myslím, taková ta revoluce zevnitř. Kdybyste to tak jako mohla shrnout do jednoho budu, jak bys to pro sebe nazvala? Nebo jak, jaký byl pro tebe ten minulý rok? Mm, cesta, cesta dovnitř. Mm -hmm cesta do nitra, cesta do ponoru sama sebe, taková cesta vnitřní, opravdu vnitřní cesta. Myslím, že, že, že citliví lidi a lidi, co už takhle vlastně vnímají, vnímají přesah, takže procházeli hodně podobným procesem. A každý, kdo chtěl vystartovat ven, a tak ho to vracelo dovnitř, do ticha, To takového opravdu usebrání, uvnitřnění. A já jsem to cítila, už když jsem odjížděla do zahraničí, že musím. A udělala jsem dobře, protože to bylo přesně to, co jsem potřebovala a Odpojit se od všech těch povinností a být sama za sebou. Ano. Já jsem si po mnoho, mnoho, mnoho letech celé té práce, co takhle dělám s lidma, vlastně dovolila. Už to byla taková nutnost, abych odjela. Hmm. A dovolila jsem se opravdu čas pro sebe. Nebyla to žádná dovolená, ale byl to, byl to čas, kdy jsem se mohla nořit, nořit a nořit do vnitřních prostorů a do a čištění. A... A překodování, převibrování a, a proto tady můžu být takhle v lehčím vydání a spokojenější <laughs> určitě. A, ale jsou zpátky v tuto chvíli tady teďka v Praze a v Čechách a to je taky úplně, vidím všechno nově v té mm -hmm. době. Krásně. I tady se to hodně pročistilo a ten kdo tady třeba nebyl ten rok tak možná o to víc to vnímá. Ano, ano, určitě. Já jsem se vrátila vlastně v prosinci, když to začalo tady tak být předslunovratový už hodně. Do mrazu a do, do sněhu a, a, měla jsem teda fakt náročný přistání. A až na slunovrat. Stepla a nejen to, ale prostě úplně jiná, jiná energie, jiná vibrace. A taky takové jako rozvibrování toho, že jaký to tady bude po té dlouhé době. No a usedla jsem až vlastně na slunovrat, kdy přijeli ženy z těch mých kruhů, z těch mých online programů a až když jsem seděla oprosu, v prostřed toho počtu těch žen, tak jsem vlastně úplně přistála na ten slunovrat a, a uviděla jsem vlastně tu krásu zase a hloubku té naší země, té naší České republiky a musím říct, že mě to hodně jako zasáhlo. Zasáhlo v tom, co tady u nás je v tom nejlepším slova smyslu. Myslíš to sílu toho, těch sil, vibrací nebo energii? Sílu, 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 sílu ducha. Sílu ducha duše. Ten, ten genius loci té České Aha. republiky. Hmm. Já ani nevím, jestli už to je Čechy, nebo je to prostě to, že, že jsme tady spolu a mluvíme stejnou řečí, je to vlastně mě hodně jedno, jak to je, ale, ale každý místo má, vlastně je jako bytost. A já jsem u nás těch haluzí, když jsem seděla na ten slunovrat, tak jsem vnímala tu, tu republiku jako, jako bytost, kterou, která má jednu řeč, která z něčeho vyšla, má, má prostě nějaký kořen a ten kořen drží samotná země. A, ten, ten, a je to velmi speciálně to jako strom života tady, tady, naší republiky, která, která má velmi speciální plody, než mají ostatní státy. Jo, a nechci to takhle vůbec už rozdělovat, protože já jsem třeba na té starice zjistila, že opravdu jsme světoobčané, že, hmm. že už neplatí, kde jsme se narodili, tam musíme být. Že samozřejmě je to fajn, když tam tak můžeme být, ale v momentě, jak člověk jako vyčistí hodně a dostane se do takového nadhledu a to není, že se něčeho vzdává nebo že něco prostě ponižuje nebo že chce, chce prostě být něčím lepším, ale, ale, ta vnitřní cesta nás vede do takové do spojení úplně jiného na, napříč kontinenty a já jsem jednoznačně tou cestou vydala nebo jsem byla poslána tam. No a a tak se tak vnímám, jak každá ta, jak, jak, pro mě zmizly hranice a takový to, že tohle je naše, tohle je vaše, že jak vlastně se to smívá, že čím člověk více probouzí a, a, zvědomuje, tak tím více smívá se ta rozdělenost, oddělenost, ať to je řeč, ať to je, jo, a já jsem si uvědomila, že možná budeme zakrátko všichni tázání toho, co skutečně chceme, kde chceme žít co utváří vlastně nejvíc, co, co je nejbližší, ta naší nejvnitřenější esenci, která ty dary chce sdílet a otevřít a jaké, jaké prostředí, jaký, jaký, prostor k tomu potřebuje. Takže já určitě budu tady v Čechách, ale budu i na dalším místě někde ve světě. To už teďka vím, že takhle se bude cesta odebírat, a, ale časově a kdy to bude, jak to bude, nebo jestli na něčem Ulpivám, tak neulpivám vůbec na ničem, ale tenhle pocit osvobození, takového jako pokorného osvobození, tak ten, ten, ten přišel hodně silně a s ním veliká tolerance vůči jiným, jiným kulturám a jiným národům. A, a jiný, když jsou lidé jinak nastavení, když někdo je tam, jiný je tam, tak taková veliká tolerance, taková, takové veliké spojení. Díky tomu. Ono se vlastně říká, že čím člověk víc cestuje, tak tím je potom kosmopolitnější a tím je tolerantnější. Protože prostě poznává, tím, že poznává jiné kultury, jiné formy života, tak přestává hodnotit, přestává vlastně opustit ten svůj malý dvoreček. Ale já si myslím, že ty jsi to posunula ještě do vyšších vibrací. Ano, já tak to nevím. Já si jsem to posunula do vyšších vibrací, já jsem šla tak jako poctivě hodně ten rok. Na té starice, protože jsem byla hodně izolovaná. A ono člověk, když je někde další dobu než dva měsíce, tři měsíce, tak se opravdu ta země ho začne mm, přetvářet a nabízet vlastně a spojovat se. A já jsem to šla hodně, hodně uh, pomalu a, a hodně tak mm, krůček po krůčku, nikam mm -hmm. jsem nespěchala. A ona vlastně, já jsem se do ní tak zamilovala, že jsem měla pocit, že jsem tam doma. A bylo to, ten domov je, kde, když my se spojíme. Jo, my můžeme být jako turista celoživotně, my můžeme stěhovat z místa na místo, ale když vlastně člověk Miluje to místo, kde je, mm -hmm. kde já jsem byla, kde jsem dělala ceremonie nebo rituály a opravdu jsem se spojovala s vodou, s oceánem, s tou džunglí, v které jsem žila, se zvířatama, zažila jsem mnoho zázraků se zvířatama, s kolubříkama, s hadama, a s verlibama a, a vlastně všemu jsem se otevírala. Úplně úplně otevírala. cítila jsem, že tohle je to spojení, že, že to už není turista že to už je světo občan, který vlastně je vítán a všude se cítí dobře, ale cítí se taky dobře, protože neškodí a dělá vlastně dobro tam, kam je, kde je. Takže tu péči, co já jsem dávala tady, třeba tomu prostoru haluzicím, tak jsem dávala za tam té zahradě a každýmu, jo, že vlastně to se přelívá, přelívá a rozhodně to není o tom, že pojedeme na tohle místo a tam to vybrakujeme, tam to prostě z toho vytěžíme a budeme mít zážitky a a letíme někde zpátky. To jako není tak. Tohle není ten ta forma toho, o čem mluvím, toho světoobčana. To je opravdu, že člověk se chová, jako by každý místo bylo jeho nejdražším domovem. Ano. s úctou. S úctou a pak se můžeme propojit. Ano. Pak se propojují kultury, pak si lidi pomáhají, tvoří se jako přemostění do úplně jiných realit, které jsou před námi, protože my jsme hodně oddělení už tím, že máme jiné řeči, že máme jiné hranice, že máme jiný vyznání, jiné přesvědčení, tak, tak, jsme speciálně tady u nás velmi, velmi, jako, velmi držíme takovou hrdost, ale zároveň oddělenost a není to třeba. Můžeme povolit, můžeme opravdu povolit, protože ono to víc než o tom držet něco, je to o tom spojení, o té lásce, o tom vlastně takhle, si myslím, že by mohl mír postupovat na té zemi přes tohle spojení, jiné spojení, jiná spojení. Dalo by se říct, že tím, že jsi tam byla v určitou dobu, tak jsi to právě tohle uvědomila, že, ano. že jak tady třeba, dejme tomu v Evropě, čili v tom kapitalistickém prostoru, Žijou lidi hodně oddělení? Ano, ano, velmi, velmi, ale to i dělá to, že my nejsme v kontaktu se ze zemí. Že nejsme vlastně, že máme daleko víc vlivů vnějších a takových jako technologických a vlastně nemáme, je to silnější, než je ta matka země, je to silnější, než je příroda, je to silnější, než je oceán. Jo, je to jako víc zastavený a my máme vlastně ten vnitřní prostor hodně zaskládaný z vnějšku. A a když se chceme sklidnit, tak jdeme někde do lesa a on se trošku, ten náš vnitřní prostor, nadechne. Ale my tam zase naházeme přes to všechno, přes myšlenky, přes, přes různé vazby a, a důležitosti, které dáváme v životě, v životě, to je důležité, vlastně zaskládáváme ten vnitřní prostor, který je božský, který vlastně čeká na nás, mm -hmm. až my se do něho navrátíme, protože tam my jsme, mm -hmm. my jsme čirým božstvím, čirým vědomím tam. A když jsme vlastně pobýváme v takové, jako maximálně v té přírodě, která je jako silnější než je civilizace, civilizace tak ono nás to začne vracet, protože ta hudba nebo ten ty zvuky té te, te země, té te, te džungle, vody, řeky, oceánu, vodopádu nás, nás převyborovávají z toho vnějšího, tak je to taková úplně frekvence, která je jak transovní, bych řekla, do toho vnitřního prostoru. A my najednou se tam vlastně tím spojením přes tu zem ocitneme a pak jsme stavu vidět tu iluzi, kterou žijeme. Ale je to určitá doba, jako nestane se to za 14 dní, je to vlastně dovolit si, dovolit si vzácný čas jako prioritu. Ano. Jo, ne tuhle uspěchanost, protože my pořád nikam spěcháme a nevím ani proč. Vzít tu cestu jo. k sobě jako prioritu. Jako prioritu ano. a tohle si myslím, že hlavně začalo hodně, když se stalo na ten loňský rok, <coughs> že tohle, my jsme byli hodně s tímhle konfrontováni, kolik, co je vlastně důležitý v ano. našem životě. Ano. Že to není to kolem, že to nejsou naše děti, naši partneři. Že jsme to my sami. A ne v tom sobeckým působu vydání, ani v nějaké naučené sebelásce, ale v tom vnořit se do toho vnitřního ticha, vnořit se do toho prostoru a v pravdě tam postupovat kruček za krůčku ve všem, co pouštím. A ono se zároveň tím pouštěním očišťujeme, očišťujeme. Ale já to teďka nazývám pouštěním, protože ani není třeba, aby jsme věděli už. Je toho tolik, co můžeme teďka vlastně, jak se můžeme zvednout, jak můžeme skočit. Jo, ale jdeme i v tom skoku, jdeme kruček po kručku. Protože my to zároveň kotvíme jako nový, novou formu bytí tady na zemi. To vnímám, že jsme v takovém přechodném stavu. Mm -hmm. Jsou to přechodové roky. A ten stav teďka se čím tím uvnitřňuje. Že se vlastně odpojujeme, spojujeme se sami ze sebou ale tím, jak se spojujeme sami se sebou, se zároveň spojujeme, ale velmi jinak s těma ostatními. Už to není bla, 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 už to nejsou jako keci, keci, keci. Už to je, vidím tě, zřím tě. A když nemáš co říct, tak budeme mlčet. Mimochodem, teď běží film Avatar? Ano, v kinech, jak si říkala, zřím tě. Tak jsem si vzpomněla, že vlastně taky si už viděla ten film, který je svým způsobem velmi náročný, uh, protože zasáhne, hodně hluboko zasáhne. Já si myslím, že kdo z diváků to ještě neviděl, tak by neměli opravdu opomenout jít do kina. Určitě, na Určitě je to, je, to, je to síla a je to um. Je to velká síla na mnoha úrovních. A <laughs> moc se to podařilo. A každý si z toho vezme přesně to co potřebuje. Připadala jsi tam taky někdy jako v Avataru na Kostarice? Velmi často. Mm -hmm. Já jsem ten film viděla před pár dny a Bojku. musím říct tu, tu, tu druhou část. A, a já jsem byla jak doma. Já jsem měla pocit, že že v tom filmu jsou, že tam hrají jednu z rolí. Protože já jsem přesně tohle zažívala, že tam je jakoby fantazie, ale ono, když člověk prostoupí do do mystéria a tajů té země, když se spojí, tak vlastně zažívá veliký mystéria. to není nic ezoterického nebo spirituálního, to jsou opravdu mystéria života, mystéria tvoření, spojování, prolínání. Všechno prostě vybruje a žije. Je to v tom avataru, je to nádherný. Já, já prostě takhle jsem podobně žila. Zase mahle, ale očima a nemám modrou barvu. <laughs> Jak by tady na světě bylo krásně, kdybychom jsme takhle všichni žili. No a možná bude. Nikomu bychom pak neubližovali, protože tím, jak jsme všichni propojení, tak všichni ano. se neubližíš sama sobě. Ano. Protože jsi v tom propojení, že jo? Ano. Ono to celé je o tom spojení. O tom, my jsme oddělení. Ano. A, a ta cesta vlastně domů, ta cesta do té nové země je cesta do nás. Ta nová země je v nás, my, my naše bytost. Naše původní bytost, čistá, skutečná bytost to nese. A my se vlastně do ní rodíme. Do ní dovnitř propadáváme. A na té cestě potřebujeme odhodit a pustit spoustu, spoustu věcí, které jsme vzali na svý bedra a který, kterým jsme se zaslíbili, aby jsme tam šli lehcí a čisti. Protože v tu chvíli se můžeme spojit. My se nespojíme se vším, s celou tou nástavbou, karmou a minulostí a, a přesvědčením a formama, identitama, které jsme naskládali a který, teda, který v naší DNA, v našich rodech jedou. I, toho, i tohle vlastně a, pouštíme. I tímhle my to pouštíme, my tím prostupujeme, mm -hmm. máme vlastně, uvědomujeme si to, ale už vlastně nehledáme. Je to, je to přítomnost. Hmm. A v té přítomnosti vlastně toho průstupu, kdy vím, že jsem svědek toho, co se skrze mě děje, co se skrze mě v tuto chvíli děje, ten příběh, a podaří se mě být v roli toho světka, pozorovatele, ale spíš toho světka než pozorovatele, tak ono to samo projde. Je to vlastně úplně nový druh, ne, nový druh, jiný způsob. Jak procházet a, a očišťovat se, spojovat se. Jo, že Já jsem dřív velmi jinak pracovala. Měla jsem jinou perspektivu toho, jak to je. Byla jsem velmi spirituální. Jo, teď, jsou, teď jsou obyčejná. Teďka začíná být obyčejná. Obyčejná a jednoduchá. A, a velmi jasná. Velmi taky koncentrovaná v přítomnosti. A že spoustu věcí vlastně se ke mně ani nedostane teďka, protože to ticho, který v tom nitruje, je, mě nerozptiluje. A dřív jsem byla emoční a vrhla jsem se někam a někdy jsem se zlobila, někdy jsem proti něčemu bojovala, někdy jsem prostě musela, cít, jsem cítila, že musím držet nějakou formu něčeho a zatím být, spousta přesvědčení, spousta identit a teďka, teďka veliký povolení v tom, že víc než usiluju, tak umožňu, aby se tak dělo. Jo, je to taková jako prostor prázdnoty, která je ale úplně plná a živá. A my jsme se před vysíláním bavili o tom, jak vlastně čistit pořád myšlenky, čistit mysl. Protože ta mysl vlastně je navigátor toho, toho bezbřehýho, nekonečného prostoru uvnitř nás, toho, toho, božství nás, toho vědomí v nás. Ale mysl je, je, je navigátor a pokud já tam nahážu do toho vyčištěného prostoru nebo otevřeného prostoru všechno možný a něco, co se mně líbí, něco, co mě ještě láká, něco, kde bych chtěla, to bych chtěla, tak vlastně jsou pořád zaměstnaná. Ale já si to ani neužiju. Jo? A to ti mistři a ti lidé, co Oni jsou všichni velmi skromní a žijou takovou jednoduchost, která je ale úplně zářivá. Jo, U nás, když se řekne jednoduchost, tak máme pocit, že o něco přijdeme, že nebudeme mít plný život, že nebudeme mít život plný prostě, mm, barev a zážitků a prožitků yeah. a emocí, yeah. ale ono v momentě, jak, se, jak to začne propadat dovnitř, do toho, do toho ticha, do té oddanosti, vlastně sebe sama, té své duši, nebo té své bytosti, té své, své esenci, tak tohle mm. dostane úplně jiný rozměr. Protože ty stavy bytí, co jsou uvnitř, jsou, jsou trvalý potom. I ta radost je jiná radost, než když se chechtám a chechtám a směju. Je to radost, kdy se směje každá buňka, kdy... Já se směju jenom, když vidím někoho, že, že se takhle směje. A je to, je to vyživující. Ano, takhle bych řekla. Je to velmi vyživující být uvnitř. A je to veliký, veliká relaxace a lehkost. A zároveň nekonečné možnosti. Nekonečný prostor. A nesmrtelnost taky. Jo? Je to náhled najednou na to tělo, na to, na naše vize, mise, na naše poslání, na všechno, co děláme. Je tam takový náhled, že aha, to skutečně, skutečně jsem, jsem, co já jsem. To jdu dělat. Ne už to, co se mně líbilo, anebo to, co mě šlo znovu. Je v tom velmi velká jednoduchost a daleko víc prostoru si ten život užívat. To je asi nejvíc. Takové té tichosti, víc? Ano, ano lehkosti. A můžu já, můžu prostě být uprostřed party někde na Ecstatic Dance a i tak tam můžu takhle být. Mluvila jsi o vizi a misi. Máš teď nějakou vizi pro sebe na rok 2023? Já mám, já mám která se může změnit kdykoliv, protože to mě Lonský rok hodně naučil, že mm, opravdu teď a tady jsem dokázala prostupovat a jsem dokázala vůbec žít a fungovat, protože Samozřejmě, je to velký nápad na fyzické tělo. Všechny tyhle, tyhle transformační převibrování a však víme. No. Je to velmi náročný. A když začne ten čas toho spojení, spojení s esencí. Tak se to ještě zvýší. A je to opravdu náročný, intenzivní proces. A na ten potřebuje člověk už se rozhodnout, jestli zůstane tam, kde byl, anebo si zvolí prioritu toho návratu. Hmm. A já jsem si zvolila prioritu návratu, takže já jsem vlastně loni už tady nebyla. V Čechách byla jsem na té kostarice a jela jsem jenom online a tento rok znovu budu tak. Takže mm, nemám dokončeno už jsem dostala velikou chutnávku a, a, budu pokračovat. A až se vrátím na pořád sem, tak už budu asi úplně někdo jiný, protože vidím za ten rok, co, co se jako stalo a co nemusím vykřikovat do světa, co je opravdu tady a co je krásný a drahocený a co potřebuje velikou péči pořád. Takže chci říct, že když se člověk rozhodne, vždycky máme volbu. Můžeme zůstat tam, kde jsme byli a, a jet z toho ještě, co máme a užívat si to. Úplně si to užít můžeme, vždycky. A nebo dostaneme další možnost, ale tahle možnost druhá, nebo ta druhá volba už přichází velmi silně a vědomně a já, kdybych ji neudělala, tak by to bylo, jako bych zradila tu svoji duši. A nechtělo se mě do toho, samozřejmě. Měla jsem velkou rezistenci, ale... Viděla jsem, že už nic jiného mě nečeká. A kam bych se mohla vydat, než co má k sobě. A tím pádem vlastně potom ostatním, protože já miluju lidi a miluju to předávat. To zprostředkovat ostatním, tu cestu z vlastní zkušenosti, kterou procházím teď. A to je hodně autentický a velmi jiný, než jak jsem dřív byla. A jak jsem to jsem dřív učila, jak jsem pomáhala, nepomáhala ostatním. Proč se lidem nechce jít k sobě? Proč se bojí ty cesty k sobě? Protože z ní není návrat už. A co je na tom špatně? Nic na tom není špatně, ale člověk to ví a ví to jako hlubokou pravdu. Je to obrovská výhra, najít sam je, sebe. ale ten začátek není lehký, protože vlastně uvidí, je to, je to opravdu se stane soucem sám sebe, v e, největší. V, největši, v nejvyšším rozlišení. V nejvyšším rozlišení. Mm. A jakmile vlastně protneme nějaký úrovně seme sama, tak se zvýší energie mm. a zvýší se ten průtok mm. té skutečné pravdy, té pravdy, pravd, té světelné pravdy, která už nedělá stíny. Takže my jsme pořád vlastně do naha. Do naha. Mm. Cítíme se velmi zranitelné v tom, protože je to mm. jiný stav. Mm. Vnímání jsme daleko senzitivnější a otevřenější. Víme, že to nemůžeme zavřít. Mm -hmm. Je to, jako by jsme šli lesem. Ten les je celý matrix a všechno to, co tady žijeme, to pozlátko a všechno to, co tady jako no, no. je, jo tahle realita naše, která je báječná taky. Jo, je tam všechno a můžeme, co chceme v podstatě. Jsou. Ale částečně to po že jo? Ale je to iluze. Je, je to iluze. iluze. Ano, ano, Je to iluze a je to často naučený, jo? My ani nevíme, že ji máme. Já jsem taky byla. No a v jeden moment se to vlastně protne a jakmile člověk začne být sám sobě v tom drobnohledu, tak to je kaleidoskop. On se začne si to všechno dít v jeden moment. Není to jako postupný. Jo, a v tu chvíli a je tam jediný stav, jako nechat to být, jako odevzdat se úplně. A to odevzdání, to odevzdání toho, že nevím, kam jdu, že nevím, co bude, že možná všechno ztratím, z toho máme největší strach. Ano. Že ztratíme tu iluzi o sobě. Ano. A že ztratíme třeba lidi, který máme rádi, že ztratíme práci, že, že, nám třeba, že se třeba zblázníme, a nebo že nebudeme schopni vykonávat nějakou činnost. Jo, ten strach toho, té jistoty je tak velký, a když potom se bere, i když člověk ukrajuje z té jistoty, já jsem tak ukrajovala, ukrajovala, ale pak bylo to dotázáno jako na všechno. I na lásku, i na vazby k mým dětem, i na místo, který jsem milovala. Na zvířata, jo, na partnerství, jako všude. všechno se, všecko se jako Najednou ukáže a řekne: Tak, jak to myslíš vážně? Mm -hmm. Jo. No a to jsou ty volby. Jo. Takže spoustu lidí dojde do takového poloprobuzení, ale vrátí se, protože ještě si to chcou užit. Což je úplně správně. A někdo někdo prostě ten krok udělá. A je to něco, jako by se otevřela odvaha duše. Je to, je to, je to jako jiný druh odvahy. Kdy, jdete, kdy, kdy jdu, jako, že můžu ztratit všechno, že můžu umřít, ale já nejdu za žádným cílem a výsledkem, ale jdu tu cestu už v sobě. K tomu probuzení, k tomu spojení se. se sebou. S počátkem sama sebe. Jo, těžko Což je vlastně to cíl nejvyšší. Je, je. Těžko se to jako sděluje. Těžko se to sděluje a je to velmi jednoduchý, vlastně. Je to úplně jednoduchý, ale zároveň je to nekompromisní. Nekompromisní. A, a my to tam na té cestě velmi silně vnímáme. A, a ta otevřenost, ta senzitivita je obrovská. Obrovská, ale zároveň i, to, i přesto poznáváme potom, co je naše fyzické tělo a už nejsme v takovém dramatu vůči sami sobě, vůči v dramatu vůči nemoci, vůči tomu, co jíme, jak bychom měli jíst, protože i tohle jsou formy, které kde jsme se nějakým způsobem jako zastavili, tak ty tam odchází. Jo. Je to jednoduchý, ale... Ale co je zajímavé, když začínáš, když, jdeš na tu cestu k sobě, tak ještě zažíváš jako i odpor z ze systému, od těch Obrovský. nejbližších. A to člověk musí nejdřív překonat. Ano. A je zajímavý čím jdeš dál a víc do hloubky, tak najednou odpor není zvnějška, ale je zevnitř. Zavnitř. ano, přesně. Protože stále ty struktury, které. Ty rezistence vnitřní. Te, ano, člověk, to je, člověk nabral hmm. třeba tady, kdekoliv hmm. jinde, nebo který si sám vybudoval, ano. Ano. Nechtěj, nechtějí přijít o svůj život, že jo? Hmm. protože oni vědí, že se rozpadnou a že vlastně ten hlasitý duše to volání pojď k sobě, je, je nesmírně silný, ale ty staré struktury, které jsme si, to naše iluzorní já, nebo vůbec jako to naše uh, já, které jsme si vybudovali, a nejenom tady na planetě Zemi, tak, tak taky nechce umřít. Taky ty jsi to nechce nádherně umřít. popsala teď, to je přesně ono, protože jo. to opouštění zvenku je, je jednodušší, s jo, než to opouštění uvnitř, protože to, co bylo vlastně zvenku, co, čím, čemu jsme řekli ano, to se v nás nakotvilo. A my, když se odpojeme od toho, toho, vnějšího, tak ono to v nás pořád žije. Ano. A my se tam vlastně, aby se to, aby se to, uh, aby se to vytrhlo i s kořínkama, tak to je, to je, ten strach velký. To je ta rezistence a to je opravdu jakoby jistá forma vnitřního boje. Ano. Jo. Protože ono to, ta naše mysl, to je, potom zjistíme, jak ona to nedává. Jak když dokážeme tady úplně jako vymazat a říct si, tak ať se děje, ať se děje co se má dít, ať se děje vůle Boží, protože já už nevím. Já už vůbec nevím. Tak se začnou dít velké ano, věci. Ano, ano. Ale než k tomu dojdeme. K se tak to s rozumem v koncích. Rozumem v koncích, opravdu. No. <laughs> jo, jo, jo. A já mluvím teďka o, o, takovém, o takové jako už o vysoké škole. Jasný, jo. Já to to není. Opravdu pro všechny a není třeba, aby tam všichni šli, pokud to před něma nestojí a ta duše ne nedošla do tohoto bodu. A to není jako cesta pro všechny a každá cesta je dobrá. Není lepší, není horší a není nic lepšího a není nic horšího. Je to všechno v pořádku, tak jak to je. Ono je to taky nespěně náročné a potřebuješ na to uh, hodně času a energie těla ubývá. Protože ano. to tělo, to stojí obrovskou, obrovský množství energie, jde to všechno ven přes to tělo. Ano. Takže vlastně si někdy i pracovně vyřazená na několik měsíců. No, je, Neli to, let. je to jako velmi náročný. Ano. Já, já ještě teď se pořád ráno jako skládám hodinu, protože to je 24 hodin 7 dní v týdnu. A jsou to jako vyšší a vyšší úrovně už. Takže člověk, když s něčím se už srovná, tak přijde další a další, ale to není jako, že něco je špatně, nebo že, že tady jsou oběti nějaké cesty, ne, to je všechno úplně v pořádku. Jenom prostě říkám, že ta cesta toho probuzení je mm, opravdu tam vyžaduje velikou, velikou odvahu. Odvahu nejvyšší úrovně. Nežte a zároveň si... pokoru. Ano. Zároveň velikou pokoru. Obzvlášť pokoru. Hm. Protože když my ztrácíme odvahu, tak má naše vedení, které se nás neptá. A stejně ten krok za nás udělá nějakým způsobem, nás tam posune dopředu. Ano. Aby jsme jenom v tom, v tom, v tom procesu. Takže a tu pokoru, ty ty asi ze všeho nejdůležitější. To je nejdůležitější, ale tu se učíme za chodu. Mm -hmm. To se uči, opravdu učíme za chodu, protože si uvědomujeme, že, že existuje něco daleko vyššího, než jsme my. A já jsem viděla, že jsem bojovala a bojovala a bojovala a, a teď už nebojuju. Nebojuju a ten mír, co nastal, je překrásný. A to neznamená, že mě neprovokují věci pořád, protože z těch kořínků se to vytahuje, ale ten mír je, bych řekla, že už takovej stálej. Není závislý na tom, co prožívám, co se mně v životě děje. Tam venku, viď? Ano. Mm -hmm. Takže je to, je to, nic se nezmění venku. Jo? Lidé si myslí, že když budu tak, tak už jak já tady budu fungovat a co budu dělat. Ne, ne. Ono to je jako sestup, prvně do sebe, a pak je to výstup sem zase. A pořád jsme tady ale v jiným vnímání a v jiným nastavení. Jo, a jinak vlastně tvoříme, protože my, my, máme jinou vibraci, jiný magnetismus, jinak se věci kolem nás uskládávají a, a je léčí, protože ta cesta tam je i vlastně otevření úplně jako prostoupení světelného těla. Jo, že taková měkost a rozářenost potom se děje. Připoskládali se ti i priority během těch procesů? Absolutně. Mm -hmm. Absolutně. Absolutně. Já, uh, protože jsem nebyla se svýma dcerama, tak vlastně, kdykoliv je vidím, kdykoliv za mnou přijeli tam, nebo teď, když jsme trávili čas, tak já opravdu každý moment s něma úplně. Jsem s nima úplně. Je tam Děčnost za to, že je mám, za to, že to se nemusí opakovat a několikrát jsem si uvědomila, že to tak žít tak, jako bys měla dneska umřít. A to není zvěsilá jízda, ale je to v tom přítomnosti, když jsem s nima, ať mm. jsem přítomná. Mm. Ať, ať je opravdu, ať jsem s nimi. Že to nejsou zbytečnosti a no, no. vykládání a, a povídání o ničem, ale že ta skutečná přítomnost ke komukoli. Ať to je, ať seš to ty teď, nebo je to moje máma, nebo jsou to moje děti, nebo to bude někdo, kdo ke mně mm -hmm. přijde. Když já mu dám vlastně to, to bezpečí, tu přítomnost, tak to je největší dar, jak já muž dát. Že ten člověk se v té přítomnosti vidí a v té přítomnosti dochází k léčení a spojení a tím přeskakujeme mnoho karmických smíček. Tady tohle jednoduchou přítomnosti s druhým. Kdy my nemusíme jako se ptát, co se ti děje, proč jsi taková, jaká jsi, co tě naštvalo. Ale ta přítomnost toho, jsem tady s tebou, vyjádří se, co potřebuješ, je, je léčivá. Protože já už nemám ty reakce na to. Už se to ode mě neodpinkuje, jo? aby mě to zasahovalo. To znamená, dřív jsem byla tak, že se mě to dotklo, že mě to zranilo. Jsem říkala, proč máš tenhle názor? Proč to je tak a tak? A najednou jako je tam ticho a ten mm -hmm. člověk vlastně, já mu umožním, jsi rozčilená, prosím. A teď tam jsou v té přítomnosti a nejsou tam takhle. Ale jsem mm -hmm. plně s tím člověkem, vidím ho, vnímám ho. A on si odpoví sám. Jsi spíš ten pozorovatel, než ten akter. Ano, ano, ano. A než léčitel. A než terapeut. Tak jsou v čisté přítomnosti mm -hmm. s tím člověkem. A vlastně v laskavosti, a hlavně v žádném nesouzení. Protože já nevím, proč tak je. Já nevím, co, co nese za příběh a co se stalo. Neznáš souvislosti. Neznám žádné souvislosti, nevidím do hlavy, nevidím do těch emocí. Ale to, že tomu člověku dám takhle tu přítomnost a vlastně plnou lásku, taky, tak ono to prostoupí a je to velmi jako efektivní a rychlý proces. To je taky jedno z poznání, co jsem našla, hmm. protože s těma lidmi jsem pracovala velmi mnoho, takže vím, jak, jak je někdy těžký prostupovat náročnýma situacemi i po dobu několika let. Jo. No, tak takovýhle vlastně jednoduché věci, které jsou pro mě velký. Velký. Tady třeba nejsou ani tak zajímavé, jak byly ty, co předtím byly. Ale je to prostě nádherný. Je to každopádně jiný. Je to úplně jiný. Mm -hmm. Ano. A já si myslím, že tohle je něco, co, čím se i vtěluje ta božská ženskost. No. Že ta božská ženskost je velmi tichá cesta. Ano. Velmi hluboká. A ano. do těch hlubin můžeme jít opravdu ve velkém stišení ano. a velkém koncentraci a přítomnosti a odevzdání. A to, jak tady začala vlastně jistá éra vlastně toho ženského vzestupu, která byla nádherná, já jsem byla i součástí ty taky, prostě veliká, veliký vzestup ženství. Tak teď se to velmi proměňuje a, a vstupujeme do velmi jemných niancí, do tenkých, naprosto exkluzivních linií, kde našlapujeme a kde jdeme vlastně pečlivě, ale, ale, velmi jemně. Velmi v té jemnosti je velká síla, protože ona ta jemnost nese v pozadí, jako by nesla, byla obklopena láskou velikou. A to je láska k zemi, láska k životu, láska k přírodě, láska k dětem. To je ta ženská nádherná energie, která vlastně se teďka vlívá do těch jemnějších vláken, které už jsou první kořinky, nejsou ty velké kořeny toho stromu, ale je to spousta vlásečnic. A já mám pocit, že my teďka jsme v takové mlhovině všichni, v takové mm. přípravě ano. na to, aby jsme vlastně pozbírali ty svý linie, ty vlásečnice, ty kořinky a šli k těm hlavním kořenům, k těm hlavním mateřským kořenům a pak začne velký růst. A já cítím, že tohle je vlastně ta příprava a ten přechod, který my každý přelaďujeme. Ne podle toho, co nám, kdo má, co nám kdo řekl, co jsme se naučili, ale že už je to naše vlastní teď, jakoby naše vlastní přelazování uvnitř, aby jsme vlastně. mohli zesílit, nabrat sílu a spojit se v ten kmen. Velký. Okay. Ono vlastně, ta ženská síla je Nesmírně tichá, ale je velmi mohutná, ona se nezdá. Jen. Mocná. Ano. Mocná, Mocná, ano. A já si myslím, že to ještě teprve začneme poznávat. Ano. Protože vlastně tisíce let ta ženská síla tady byla potlačená v rámci patriarchální společnosti. Takže teprve my se to teprve učíme. My se učíme vůbec, my teprve poznáváme, co je skutečná ženská síla. Ano. Nejdřív jednotlivě každý sám na sobě a a potom potom spolu potom spolu, protože ona vlastně v té síle je v té plné síle je těžká spolupráce. Ona vlastně se tvoří jako z velmi jemných niancí a začíná jako ta důvěra se opravdu tvoří jako z velmi jemných niancí, než nabere velká důvěra sílu. A pak už je mi ta odvaha, jo, ale, ale když stojíme jenom v té síle, tak často narážíme. Ano. Je to síla k síle. A tohle jsme se už poučili, že tohle není cesta. Tohle nikam nevede. Ale hlavně jsme byli zvyklí fungovat na ten druhý princip, že měli vždycky strukturu, jasnost, řád, ano, ano. vizi, cestu. A tahle síla je neohraničená. A, Nemá strukturu. Ty nemůžeš přesně ji nazvat. Nezavřeš ji do krabičky. Ano, ano. A přesně to vydefinovat navzájem, že jo? My se můžeme spolu o tom bavit, ale to se nedá definovat. To se nedá definovat tak, jako se nedá změřit láska, jako se nedá změřit ano. světlo, jako se nedá změřit Bůh. Takže my se to teprve učíme, poznáváme jo. to, aby jsme s tím pak jednou nějak zacházeli. No, protože se otevírá v sobě konečně. Na, mezi sebou navzájem, že jo? Ano. Konečně se otevírá to mysterium toho života, ano. který není materiální. Jo. Ale my se ho znovu my se znovu, znovu do něho napojem, aby jsme se vrátili a tu materii přeskládali. Mm -hmm. Ale úplně, úplně jinak. Ano. Ale je to, to je ten přechod, který je vlastně těžký z toho materiálního vnějšího světa, z té iluze toho, mm. toho prostě, co jsme tady vybudovali, vyplnili no. zub za zub, život za život. A ta cesta do toho misteria, toho života není přes tuhle úroveň. Není zvnějšku. Určitě ne. A nikdo nám ji nemůže dát, ani nikdo, nikdo si ji nemůže koupit. Mm -hmm. Ani nám ji nemůže vzít. Ani nám ji potom nemůže vzít, protože ona je neochvějná. Mm -hmm. A tohle je to skutečné lidství, co vnímám, že to skutečné lidství je tahle síla, tahle neochvějnost. Která je zároveň jemná, je jednotná, už v ní není ani mužská polarita, ani ženská. Je tam spojení srdcí, spojení těch duší, kde je úplně prolínání, proplítání a zaměření. Aha. Jo, a tohle nás všechno čeká, takže nikam nespěcháme, jsme v přípravě. Aha. A velkou trpělivost znovu každému, protože ono se zdá, že se čas zrychluje, že všechno se zrychluje. Ale naopak, ty největší věci se dějí velmi, velmi pomalu, mm -hmm. protože se zároveň už i stabilizují. Ano. A už nejsou náchylní k žádným velkým výkyvům. Souhlasím. Mně tak napadlo, jak se o tom bavíme, že vlastně se rodí i ta původní síla planety. Ano. Protože ona vždycky byla v ženské energii, takže z té hluboké, zvláštní, neohraničené energie. Ona se z té ženské zrodila ano. a do ní se navrací. Přesně tak. A my vlastně navrací k sobě. My jsme se všichni narodili z Luna. Z Luna. A i, ta, i lidstvo se narodilo z Luna. Pořád je to vlastně, ty starý kmeny říkají kosmická děloha, kosmická matka, matka matek. Přesně. Matka, matek. A ten princip tady prostě je, vždycky byl a vždycky bude. Ano. A není to o tom, že je to něco lepšího než, než mužská část, ale prostě je to tak a je to tak daný a všichni jsou zváni. My se prostě jenom navracíme k tomu, co tady bylo potlačováno a nějakým způsobem odsunuto na stranu. Tak se zase vracíme k tomu původnímu potenciálu. Ano, ano, je to, je to tak. Je to tak a začíná to být hodně kosmický Protože je to vlastně, i to mystérium té země je, je multidimenzionální. Tak jako my jsme úplně multidimenzionální a to, že jsme si tady chytli nějakých pár dimenzí pro sebe a postavili na tom hrady a zámky, je to velká škoda. A, ale nemusíme už. Už nemusíme. Já myslím, že už jsme si to tady užili dost. Nebo já teda a budu mluvit za sebe o určitě. A to neznamená, že o něco přicházím a že, že jdu do slaměné, uh, slaměného domečku žít. Ne. Je to jako potom jiná vznešenost a jiná důstojnost a, a jin, jiná, přejícnost pro ostatní a, a, tvoření jako krásy a, a, takové jako bohatosti pro ostatní. Já, není to askeze. Rozhodně to není asketická cesta. Vědomá cesta není o askezi. I když někdy pro začátek je to pro to ego důležitý. Určitě. Když a ono se to trochu často umranilo, umírnilo, takže většinou ty mistři nebo to naše vedení to nastaví na tu askezi. Přesně. Aby to ego se soustředilo jenom samo na sebe. A, a, a pak to prav přichází ta hojnost. Ano, když ano. už to má člověk zpracovat. Ano, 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 ano. A pak je chce dát. Pak je chce dát, protože chce se podělit to s ostatníma, chce ano, prostě, ano. aby aby bylo dobře. To totiž není jako ani pro mě, ani pro tebe, ani pro nikoho, jenom pro něho. My tady nejsme nikdo, my jsme úplně za sebe, ale mhm. zároveň nejsme. Ale hleda, vlastně hledáme uvnitř nové cesty toho spojení a nový a druhý spolupráce, který. A nejsou postaveny na ego a na tom, kdo má pravdu, protože ta pravda je jen jedna. Tam uvnitř je pravda jen jedna. Mm -hmm. A tam jdeme. A jak dlouho nám to bude trvat? To se uvidí. Ale v každém případě, já jsem teďka říkala na, snu, na tu jednu výbornou větu, nikdy nebylo lépe. A to si říkám každý den a to je úplná moje mantra. Nikdy nebylo lépe, protože vlastně ono je po každý. úplně nejlíp. Přesně tak, jak my potřebujeme. A jestli je to zrovna moc špatný, anebo výborný, je to vlastně úplně jedno. To je myslivé slovo roku. Je plně Výborný. No, to je tak. Takže tak asi. Takže asi tak. To si říkám moc hezky, <laughs> protože my si myslíme, že něco řídíme, ale my opravdu řídíme jenom tu svoji identitu, ale, ale jinak nikdo po nás nechce, aby jsme něco mi řídili. Nikdo to po nás nechce. A Čím dřív to pochopíme a umožníme vlastně tomu skutečnému, kým jsme, aby žilo a dýchalo skrze nás tak se budou dít veliké změny a zázraky na tahle planetě. Aby tvořilo a neřídilo, viď? Přesně tak. O to je obrovský rozdíl. Je to obrovský Z rozdíl. Ega do toho non-ega. Přesně tak. Jo. Přesně tak. Jo. Milá, co byste chtěla na závěr vzkázat divákům? Hmm. <laughs> Jestli vůbec něco chci vzkázat. Tak co tak cítíš znitra? nebát se ticha. Mm. Nebát se dovolit si být nic. Dovolit si být nikdo. Mm. Nechtít nic. Aspoň na chvilku to zkusit. A pak to prodlužovat. A protože v tom nic cítíme, že je o nás mm. absolutně postará. A v tom je velká úleva a já všem přeju lehkost. Lehkost, která umožní daleko jemnější průstup tím, co nás všechny čeká tady. A šetříme si spoustu času a více prostoru pro krásu, pro jemnost přítomnost, když jsem s někým, tak ať s ním skutečně jsem. A když ke mně někdo hovoří, tak ať ho skutečně slyším. A hodně lásky, která to všechno spojuje, která to celá, celý rozechvívá, opatruje a, a bezpodmínečné lásky. Bezpodmínečné lásky která není nahraná a která se nechce, ale která se z toho ticha rodí. To přeju a... Ať je dobře. Mm -hmm. Ať je dobře tobě a... Jak ty říkáš, nikdy nebylo líp. A nikdy nebylo líp. líp. <laughs> <laughs> Takže mi ti hesla tohoto roku, nikdy nebylo líp. Dnes nikdy nikdy je nejlíp. nejlíp. Dnes je nejlíp, právě Aha. teď a tady. Mm -hmm. A děkuju. Ano. Děkuju až v Taky moc děkuju. Mm.